Takže čau lidi, já jsem Lopasl Andy a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu bych vám chtěla ukázat takové krátké DIY. A to je to DIY na takový malý mobil. Ten mobil vám bohužel neukáže, já jsem ho ztratila, ale pořád se pamatuju, jak ho vyrobit. Budeme potřebovat nůžky, nějaký takovýhle papírek takovýchhle rozměrů. Je fakt takhle malinkatý a tady takhle dole. Počkám, až to zaostří. Zaostři se, kamero. A tady dole má prostě takovouhle čárečku přerušovanou. No a zezadu taky nějak tak, prostě takovýhle malý papírek. A samozřejmě tu na pastelek a fixů a černých věcí a všeho možného. Takže začneme tím, že jelikož můj fixy se propí, tak si sem asi dám nějaký papír. OK, takže tady máme papír. Jako další věc sem položíme ten malý papírek. OK, a teď na ten malý papírek začneme prostě, nevím jak to říct, otočíme si ho a tady jak jsou ty čárka, tady ta přerušená čárka, tak tam si naznačíme nějakou tu fixou. Jo, mně se to nechce dělat tušku, takže když se to nepovede, tak tady to video respektive neuvidíte. Tak si tam uděláme malé kolečko. Jo. Takovýhle kolečko. Prostě takovýhle tlačítko a tu čárku obtáhneme. Tak. Vypadá to nějak v pohodě. A no, je to trochu křivé, ta čára. To nevadí, s těma detailama už se musíte vyhrát sami. Okay, takže teď, jsem spadla, nevadím. Teď, když máte takhle no vidíte, že se mi to tady propilo. Když máte takhle ten papírek, tak si už prostě jenom naznačíte teď třeba, když tam máte to, prostě nějaké aplikace. Takže aplikace, jenom první si udělejte pozadí, jo, to jsem taky zapomněla říct. Nejlepší je, když si to prostě takhle, prostě přes tu čáru už nejeďte, to nesmíte, už to je prostě už, chápete. Tak takhle si uděláte mobil. Já jsem zrovna použila růžovou, jelikož jsem zrovna chtěla a dám to víc na tu kameru, ať to vypadá líp, tak. Tak a tady vidíte teda první stranu toho mobilu. Tak, takhle vám to přiblížím. Jo, tomu pečupovi on je docela velký na toho pečupa. Ale potom, když to přichytíte takhle tou gumičkou, jako, tak je to úplně v pohodě. Jo, on takhle může ťukat různě. Tak a teďko si tam uděláte ty aplikace. Prostě jenom vezmete nějaké barvy a takhle tady uděláme třeba jednu aplikaci, takhle. Prostě takové čtverečky malé a tak dále. Nebo si můžete udělat, že tam někdo volá. To je čistě jen na vás. Potom nejlepší je, když máte takhle propisku barevnou, všech barev, tak si udělat tady takhle tou zelenou, jako tady to volání, takhle sem dolů. Nebo nějakou aplikaci, jako, nevím jak to říct, prostě, když vám někdo volá,
takovou tu aplikaci na ty hovory. Mně zrovna nefunguje zlatá profiska. Super, tak já to udělám takhle, tady to. Zelenou, pastelkou. Myslím, že každý ví, co myslím. Tak, prostě si tam uděláte aplikaci. A já teď pár udělám a pak se vám ozvu. A lidi ještě podle toho, jaký chcete mít mobil, tak si to kolem toho tlačítka vybarvěte. Takhle tenionce jenom barvou. Já si teda udělám černý, takže tak, protože nevím, jen tak, prostě černý mobil se mi líbí. Já mám teda jako bílej a taky bílou kameru, ale prostě se mi víc líbí ty černé mobily. Tak já jdu dodělat ty aplikace a pak se vám ozvu. Tak jo lidi, teda ten mobil mám takhle dodělaný. Mám na něm jenom pár aplikací, protože se mi to moc nechtělo dělat. A takhle tady mám domeček. Tady mám takhle 4 tečky, jako když chcete ty další aplikace. Takhle to vypadá teda zepředu, ten mobil. Ono je lehčí, když si prostě z internetu vytisknete z barevné tiskárny prostě mobil, nějakou značku a pak to jenom nalepíte na ten papír nebo na karton po případě. Ale jelikož my nemáme barevnou tiskárnu a je to problém docela dosti lidí, tak to prostě udělám takhle, je to docela jednoduchý a vypadá to u toho Petshopa i dobře. A pokud jste tady začali teda tou černou, pokud nechcete bílej mobil, tak si stačí, když najdete černou propisku, tady si uděláte tu značku toho mobilu, já si teda nevím, jakou značku udělám. Možná neudělám žádnou, dám tam třeba LPS, dozadu tam napíšu jako bílou, že to tam nechám bílý LPS. A udělám ty záda, já to udělám asi na kameru i. Takhle, ať vidíte teda jak. Vezmu si teda tu černou propisku. A pozor, Pečebáku. Napíšu sem takhle to LPS. L. Dobré. Drž mi. L. No, vypadá to docela divně, ale OK. P. LPS. Jo, a teďko ten mobil jenom černě vybarvím. No a já už mám teda ten mobil ze zádu takhle hotovej. Dělala jsem to tady tou propiskou černou a prostě takhle vypadá ze zádu. Ty písmenka se mi moc nepovedly. Jak můžete vidět, já to zkusím zaostřit. Peťo, pak pozor, musíš si to zaostřit pořádně. Já to zaostřím snad. Já už to bylo zaostřené. Já prostě... nevím, jak to zaostřit. Mně se tady šíleně klepe ruka. No, tady vidíte LPS. Teda vybarvíte to určitě hodně líp než já, mně to moc nešlo. Jsem teď strašně blbá. Třeba tady tu LPS, tak můžete začvárat taky. No a ten mobil teda vypadá nakonec takhle. Zaostřený. Nejlepší úplně není, to vím taky, ale prostě je to takový krátký DIY na tady ten mobil. Prostě kdo nemá barevnou tiskárnu a nechce to mít černobílý, tak se mu to klidně takhle může v pohodě prostě vzít ten mobil a
takhle si volat, jo, vypadá to na tom pečopákovi docela dobře. Jako zase zaostřit toho lepesu pečopáka. Já mu říkám pečopák, nevím proč, ale prostě takhle to vypadá docela dobře a můžete telefonovat, můžete na něm hrát nějakou hru, můžete psát kámošům zprávu a tak dále. Takže tak. No a tohle by bylo pro tenhle DIY všechno. Nejlepší, když si jich uděláte jako hodně a nemusíte mít jenom jeden, můžete volat i s ostatníma a tam prostě měli ostatní a je to můj první DIY, takže chtěl jsem dělat DIY na tady tu mašličku, ale jelikož prostě jsem to já, tak prostě tu mašličku neudělám. Znova, nechce se mi. No a tak, takže doufám, že se vám tento DIY líbil a pokud ano, dejte like, palec nahoru, no, prostě palec nahoru. Po případě odběr nebo napište nějaký zajímavý koment. Pokud se vám to nelíbilo, tak to je docela jako v pohodě, mě to nevadí. Napište, proč se vám to nelíbilo a co bych měla zlepšit. Takže já doufám, že se vám tady to video teda líbilo a čau. Ahoj.